přepravy svoje číslo 407 167 společnosti Leo Express ve směru Letohrad. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 41 minutu. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 71 67 společnosti Leo Express směr Králíky. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 41 minutu mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Králíky z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní přepravy svoje číslo 405 016 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 37 minut. Označené autobusy pokračují dále ve směru Choce. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 38 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 891, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 38 minut. Vážení cestující, ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy svoje číslo 407 167 společnosti Leo Express ve směru Letohrad. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 41 minutu. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7167 společnosti Leo Express směr Králíky. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 41 minutu mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Králíky. Z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 7167 společnosti Leo Express